Aha, takže ono to natáčí, když tam ta kamerka není, ono to podle mě natáčí furt, to zase. A tu kamerku určitě natáčel na to. No, nepovědět, to letělo do kilometry do pole, vole, to bylo na Proč? Proč bych to neuměl? Neumím to. Tak mi to pojď ukázat, Honziku. To, teď byl třeba plnej dopředu a vůbec to tam nejde.
děláš? Co to děláš? Jenom Lukáš, jenom co je jak? To si dává horu, no a tady jenom... Teď ne, čuj. No. To si dáváš to mají plyn nahoru, no. Háčkou. Tak... Plyn? Takhle plyn nahoru, to dáváš 100%. To nevím, kde je to plyn. Ne, ona pak si dáš víc. Čuva, to je lehonký, ale fakt ty vole, víš? Co? Tady ty, ono tam máš totiž, ono si může dělat, ho otočíš o to, víš? Čiže teď svítí, ahoj, to má běhneš roba, tak ty vyřešně. Tady přidáváš plyn, no. Takže když si jim točíš, tak se ho otáčíš. To je právě ten dobře. Tomu se můžeš, jakoby, kam ho chceš, kam ho chceš posměrovat. Takže k sobě, do křídu, no ale musíš být čurátem k sobě, že jo, nebo jako... Ty říkám, že to není prdel, není to prdel. A dá tam je taky, když se bude na tom poli a... Zvedni to, veš, nahoru musíš víc. Ale už to nevěděl, jak se to vládá. A jen ta baterka vydržela docela dlouho, my jsme si mnoha lítali. Třeba bych řekl, že proč si otočil sem. Sám, nevím proč, teď bych řekl, že to je otočený. Počkej. Aha, ty si zmáš asi čudlík a otočil ho na druhou stranu. Zkoumal jakoby tato nastavení a tohleto. Ne, tam je to všechno všechno. Co je to všechno ty vrtuly, jo, teď ty vole. To už se netočili, jsem to vzal, jak ty si točil jenom. Takže to jsou buchy. Počkej, teď co máš tam, takže měl jít. Víš? Počkej, já zkusím víc mu dát. Počkej, vidí. On se ti ztratila jedna talenská. Já jsem krytka. To už včera. Nechci to jenom protože... To už je vydej. Ať to ubralo. Takže už to nejde. Vytý. Přijela pozdě, ahoj. Ahoj. Posekáno, máme. Já vidím. Doma posekáno, vole. Se pojďte do kamery. Když se pojď do kamery. Kuře. Prej doma hlítat s tím. No, ložnici je včera. Jebě to. Poznáš, že se netočí teď už na viděl, vrtule, no. Teď jsi viděl, že točí jedna? Ne, teď se točili dvě. To no, jedna, a teď už se točili jenom jedna. Není to snad poštolka. Je. Hele, dneska se vidí odvez.